Zelená je tjáva, fotbal to je hja a ten míč kulatý. Věc je záludná, jen se s tím hochu nepájej, hostěou Jánou, góly jo zdávej. Stop. Krby. Ještě devítku, prosím, kombinovanou. Co se týče natáčení filmu, tak je to vlastně takové zpestření našeho pravidelného rytmu, ale musím říct, že jak mi vadí poutě, tak mi vadí i natáčení, protože narušují přípravu týmu. Já vždycky, když sem přejedu, tak okamžitě jdu domů. Vy, moje miláčci, pojďte trošku na čerstvý vzduch. Rečáku. Tak já myslím, že by to lidi asi měli vědět. Jako měli vědět, jaký jsme, že prostě, že se tady prostě takový malý vesnici nebo městečku. Prostě ještě sešla takhle šťastná jako generace jako hráčů a výjimečná. A že to tady jako tahnem, no. Dokud neuvidíš AC Milan v televizi, tak o něm nevíš. Já jsem o spoustě klubů neviděl. Třeba, že existuje Převýšov. Rozumíš? Oni rozsekají Slávy a už o nich víš? No, už víš i co dělá jejich nejlepší střelec. Hej! Toho beka zprava si vůbec nehlídáš a úplně na to sereš. Ale gólík je dobrý, ne? Akce! Jsme všude jako. Na zastupitelstvu, prostě podnikatelé jsou od nás. Třeba Erdeku, že jo. Tak to tady jsme tu vesnici jako opanovali, no. Že my vlastně i bychom vyhráli asi volby. Kdybychom chtěli tady stranu ještě k tomu, nebo sdružení. Pochopil, že tady to není o tom, že Jirko ty bude. On to myslí dobře, jo. On to myslí dobře. Já jsem to nebyl dělat s tím. To se neměl. Byla to blbost. A co to natáčení v hospodě? No tak, že bych z toho byl nadšený, to ne, protože ten nájem není zas tak velký, jak jsem si myslel. No tak já potom musím po nocích to tady otvírat, nahánět to, ty zákazníky, tak tady chodím po nocích, otvírám, zvoním, pojďte do hospody, že jo. Jenomže, kdo vám půjde v noci do hospody, když musí ráno do práce, že jo. Dobrý, dobrý den. Dobrý, tady bude v sobotu Matějská. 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 Kdo by to do vás čutálistů řek? Nátka mám rád, protože je takový správný chlap a já bych se chtěl být taky takový správný chlap. Jestli jsem hodný trenér, by museli posoudit hráči a to dělám jak nejlíp umím. Pane Nátek je přísný trenér, ale myslím si, že z nás dokáže dostat to nejlepší. Já bych to nějak byla poslal domů, protože nám to bude dělat akorát do píči. Co tady z toho směru vlastně bude mít Nátek za akci? On si je bere, někdo po druhým a říká, ty hraješ takhle, ty bys měl hrát líp. Natočíme to celý tady z toho směru a pak celý zase z tohohle směru. Protože jinak to nedáme. Nátkovi jako člověku. Nevím, on ke mně do hospody moc nechodí, já ho moc neznám. On je velký psycholog, on je jako strateg, bych se nebál, jako, že by se nestratil ve válce, na vojně, takový analytik věcí a lidí. My hrajeme v okres a tam to takhle je. Co je to za nápad, inženýre? On razí teorii, že fotbal je jednoduchá hra pro jednoduchý lidi. A já si myslím, že mu to hlavně s Jirkou splňujem. Nátek jako, já jsem s ním rád, ale to neznamená, že bych si myslel, že to třeba bych za ně nezvládnul. Je, dobrý, pane Nátek. Dobrý. Jdete na trénink? Jo, ty taky.
Jasně. Tak proč jdeš opačným směrem? Jirka je, sorry, ale to je prostě jednoduchý kluk. Dneska už jsem řekl tolik slov, že už vlastně nevím, co bych měl ještě říct. Propásnul jsem zápas v lístkách. Nekůř! Sedej! Nalepší na ruce náplasti a žvejkej žvejkačky. A nechlastej. Hele, on to furt jako dává najevo, jak by to dělal rád a jak by to dělal dobře, ale podle mýho nemůže přerůst prostě zkušenýho chlapa. Ale... Ne, myslím, že Jirka Luňák by neměl být trenérem. Ještě jsi neměl jediný balón, ty vole! Jediný balón si neměl, kurva! Já vlastně jenom křičím na kluky prostě, aby jezdili nahoru dolů a... To prostě musíme dělat svoji práci, no. To je prostě naše práce. Kluci, je tu trenér! Jezdíme! Hele, až to koupím, tak to budu muset trochu srovnat, protože... Podle mě Jirka by asi kluky sám nezvládl. Já myslím, že už jsem trenér, akorát nemám ještě licenci a akorát nemám ještě... Tady furt ještě hnátek, no. Soukromé věci do fotbalu nepletu. Jenom připomínám, kluci, kdo tam nemusí být, pojďte takhle za nás asi, protože akce se bude odehrávat takhle, děkuji. Volám naléhavě Ivana od kostýmu. Adame, pojď, děkuju, pojď. Teďka už máme uzavřenou silnici, můžeme si to dělat skoro to chce. Tím, že mi vlastně skoro nikdy nevyhráváme, tak my ani neumíme fandit tomu našemu týmu. Slavuj! Tiki-taka, slavuj Homsnice! Slavuj! Slavuj do toho. Ahoj! Slavuj! Jedeme, slavuj, jedeme! Akce fotbal! Já fandím jako vevnitř, hrozně moc, ale neumím to jako zařvat. Slavuj. Tak oni musí dát dva góly. Začneme akce na obě strany sportu zdar. Dar! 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 Já bych popřál, aby jsme buď hráli naprosto v klidu střed tabulky, anebo kdyby jsme mohli mít vyšší ambice, tak aby se nám povedlo aspoň to druhé místo nebo postup do toho kraje. No. Aby nám dodělali ty hajzly konečně v kabině. Tak já bych Slavovi popřál do budoucna, aby měli konečně pořádného trenéra a aby, když tam bude třeba, nebo já, tak už pak se všechno dostaví samo. Manchester United. FC Santos. Tak tenhle ten dres, ten miluju od malička. Brugy. Sparta Praha. ACS. Slavovy Houslice. Sparta Praha samozřejmě. Bohemians 1905. Sparta. Ale třeba i Dukla. Praha. No a to by bylo asi všechno. Režie. To je kanon. Ten Lukáš, to je kanon. Dále hráli. Na cymbály. Jen čtyři malé baterky zůstaly na hladině. To snímá i zvuk.
Rýba, čuču. Sice nekvalitně, ale... Kvalitně, kvalitně. Jo! No, co jsem říkal? Jistím do pědele.